trefil pouze bruslet Sloninciho protihráče. Teď situace 2-1, Mataj s Kankem, Kanko vypálil a dává gol. Havířov vede 1-0. Skvěle vyřešená situace 2-1. A obrací Rád společně s Kalusem. Kalus, jeho střela. Je to gol, já jsem chtěl říct, že puk skončil na boční síti, on si to myslel asi i Marek Kalus. Udržel pásmo Macháč. Klos, jeho střela a je to gol, Jan Klos snižuje na 1-2. První přesilová hra v dnešním zápase využita. Tým nejhůř jak mohlo, Havířov vyhrál čistě v hazování a je v útočném pásmu Mataj. No a ještě hůř to dopadá teď, protože Jiří Fronk dává opravdu gol na 3-1, tak jako bych to před malou chvílí přivolal. Hudeček přihrával Kalusovi, ten nevystřelil, ale pálí Dudek a pálí přesně do rohu. Jakub Dudek dává gol na 4-1 a to už není úplně dobrá situace pro Kladno. Rád. Sikora. Přihrávka před bránu a zřejmě Sikora trefil mezírku mezi kopřivovými betony, možná díky odrazu buď kladenských hráčů nebo jeho spoluhráčů. Každopádně je to 5-1.